krávo, tak hlavně, že ty jiných zákazů a pak držuješ, ty vole. Tebe zastaví! Debil, ty vole! To je nejpál! Potřebuješ něco? Potřebuješ něco? No, na to ti nepomůžu. Ten blinker byl úplně zase zbytečný. Úplně zbytečně to dávám, ten blinker. Trvice rovně, jako, a co je rovně, ty vole, mi řekněte. No, tak to jsem vůbec neviděl, ty vole. Dělá, ty vole. Vole, to je jízdní styl, opravdu. Aha, to je pravo. Všem, kromě kanálu Best of zde na YouTube vám chci ještě doporučit Facebook, kam dávám kratší videa, různé tipy nebo se k něčemu vyjadřuju. A komentáře tam jsou skutečně výživné. Tak dík, dejte palec a odběr a užijte si zbytek videa. Čau. Ově se na něj pořádně vybliky ho ještě rovnou, ty vole. Kripla spektrum, ty vole. To je opravdu, ty vole, no, to je opravdu mentál, ty vole, že mu není rovno. Bude trochu smutný, až jistý, vole, že musí se. Píči, já taky já!
Kolum Kaskadér a tohle nepochytuji. Ty pochráněj, ne, ty volané. Řiď, ať jedeš, lid. Myslel jsem řiď jako řiď, ne, řiď jako řiď.